Dnešní štědrý večer bude plný lásky. Když jste mě viděl poprvé, tak jsem... Tak jste mě poznal. Jennifer Lopez a Ralph Fiennes v premiérovém filmu Krásná pokojská. Přejeme vám krásné Vánoce na nově. Osudová vteřina. Já ho chci vidět. Čí je vina? Tak můžu ho dát utratit. Ne. Co se Pilgrimovi stalo? Kdo vyléčí poraněnou duši a kdo odolá lásce? Robert Redford a Christine Scott Thomas ve filmu Zaříkávač koní. Dnes večer na nově. Další nadílka na první svátek vánoční. Zima u vás doma zajiskří. Vydejte se do kouzelného světa krásných příběhů. Čeká vás spousta pohádkových a filmových dárků. Co pak to jsou nějaký Vánoce bez vánočního stromku? Vychutnejte si vánoční atmosféru 25. prosince na nově. Zima mě baví. Zima mě baví. Zima mě dost baví. Moje práce vyžaduje perfektní účes každý den. A to vlasy vyčerpává. Výsledkem častých úprav bylo, že moje vlasy slábly a stančovaly se. A tak jsem hledala výrobek, se kterým bych zvládla svoje pracovní tempo. Pak jsem vyzkoušela nový Pantene Full and Strong. A opravdu, dokázal, co sliboval. Moje vlasy teď opět vypadají silnější a hustší. Díky Pantene jsou moje vlasy skvělé každý den. A o to mi jde. Nic vás neudělá tak krásnou jako zářivě bílý úsměv. Nový Orbit Professional White. Nový Orbit Professional White s mikrogranulemi pro zářivě bílé zuby. Někdo má nos na dobrou nabídku. Fabii teď pořídíte o 10 000 korun výhodněji. Navíc získáte pohonné hmoty v hodnotě 20 000 korun a s leasingem od Škofinu i zimní kola. Co když řeknu, že mi někdo ukradl? Tuhle bundu? Tak ji roztrhej, ne? To ne. Už to má. Ahoj, mami. Ahoj. Co se ti stalo? Mně nic, ale zničil jsem si bundu. S ním si nelám hlavu. Ti malí uličníci zapomněli na nový Tide. Díky své účinné formuli dokáže vyprat špínu i z těch nejhlubších vrstev látky, takže bundě vdechne nový život. Ta nová bunda je fakt super. Tide. Čistota v každé nitce. Hezké chvíle při sledování vašeho oblíbeného filmu vám přeje Mastercard. Thank you.
konec. Je jenom jedna. Smutná princezna. Ale dlouho jí to nevydrží. Správně. Se máme rádi, tatínku. Mějte se taky rádi. Šťastný a veselý dnešní den na Nově. Dnešní štědrý večer bude plný lásky. Když jste mě viděl poprvé, tak jste mě poznal. Jennifer Lopez a Ralph Fiennes v premiérovém filmu Krásná pokojská. Přejeme vám krásné Vánoce na Nově. Hele, sleduj. Tímhle tím to nastartuješ. Světla. Parkovací. Potkávací. Světla dálkový. Sleduj. No jo, sleduju. Stěrače. Okno. Vidíš? Směrovky. Klaxon. Tak. Vypnuto. A k čemu to je dobrý? K ničemu. Když jsem byla malá, byla jsem princezna a zlá královna mě zamkla ve věži. A pak se zjevil rytíř. Žvíkačku, Ben, ty se mi snad jenom zdáš. Rytíř na bílém krásném koni zastavil a tasil svůj meč. Máte tu něco tak krásného jako ona? Hodláme u vás utratit nechutnou sumu peněz. Vyšplhal až nahoru. A co bylo potom, když vyšplhal a zachránil jim? Ona zachránila jeho. Líbala z ho na pusu? Ano, líbala. Když sebou nešiješ, si velmi krásná. Ty nebudeš chtít, abych odešla. Nejkrásnější pohádka pro dospělé zítra na Nově. Jednou je málo, třikrát je moc. Zažijte vystoupení jedné z největších hvězd evropského showbiznisu na vlastní kůži. Vyhrajte zájezd do Dublinu na koncert Robbieho Williamse nebo některou ze stovek parádních cen denně. Stačí poslat SMS vytvaru HRA na číslo 5511. Soutěž s Robbiem Williamsem všem svým zákazníkům přináší T-Mobile. A smlsni si na bomboncích Katjes. V každém Happy Meal u McDonald's. S neomezeným víkendovým voláním k nové předplacené kartě získáte od Oscar Vodafonu tolik minut zdarma, že nebudete vědět, co si s nimi počít. Objednávejte na 800 a 6 sedmiček. Honza, že je hloupý. To je všechno kvůli Honzovi. Hrrr, na Honzu! Měl plnou hlavu princezny. Já úplnku měsíce, půjde Honza na marák. Je mazaný jak liška. Je ti na lož a pořádně. Málem se stane králem. Dnes na Nově. Vánoční pohody je dost pro všechny. A co tobě? Tobě nemám koupit ve městě nic? Tak mi třeba přivez to, co ti cestou cvrnkne do nosu. Rozbalte si pohádkový dárek. Tři oříšky pro Popelku. Dnes večer na Nově. Tak nám zabili Ferdinanda. Za císaře pána a jeho rodinu. Pán! Národní hrdina. Všem vypláchnout žaludek. Dobrý voják Švejk vás pobaví zítra na Nově.
Má rád všechno, co je nebezpečné, co pálí, co drásí, co bolí. Chcete být poslušná ve všem a vždycky? Prospat tolik nocí a nevědět, kdo jsi. Já tě miluji. Angelika Markýza Andělů. Zítra na Nově. Přinášíme vám romantický večer okořeněný lehkým básnickým humorem. Nechte se hýčkat hereckými hvězdami. Splníme vám vaše tajné sny. Budu tě tak hejčkat, že nebudeš chtít, abych odešla. Sváteční večer 25. prosince na Nově. Zima mě baví. Zima mě baví. Baví mě sáňkování. Za chvíli se budete smát. Pobaví vás šíleně smutná princezna. A hned na to vám přinesem sváteční noviny s Lucií a Rejem. Štědrý večer je za dveřmi. Na Nově. Kandola je dochvělná, ale jsem tam nějaká hodinka jí nerozhází. Jmenujte jednu věc, která vás spojuje. Starší partneři. Domyslíte, že je u Svobodových hlavou rodiny. Kandola by určitě ráda slyšela, že Karel. Zlatíčka, dnes večer na Nově. Dnešní štědrý večer bude plný lásky. Když jste mě viděl poprvé, tak jste mě poznal. Jennifer Lopez a Ralph Fiennes v premiérovém filmu Krásná pokojská. Přejeme vám krásné Vánoce na Nově. Osudová vteřina. Já ho chci vidět. Čí je vina? Tak můžu ho dát utratit. Ne. Co se Pilgrimovi stalo? Kdo vyléčí poraněnou duši a kdo odolá lásce? Robert Redford a Kristin Scott Thomas ve filmu Zaříkávač koní. Dnes večer na Nově. No ale my chceme golema. My potřebujeme golema. My musíme mít golema. Všechno ven. Když si vezme něco do hlavy, nikdo mu to nevymluví. Císařův pekař. Zítra na Nově. Bezstarostná studentská léta jsou nenávratně pryč. Tak co, doktorku? Řekla byste, že vypadám jako Mick Jagger? Je mi 40, jsem sirotek, ale jinak už jsem ze Zenitem. To je láska. Premiéra filmu. Za všechno můžou mimozemštění. Jak básníci nestrácejí naději. Zítra večer na Nově. České i hollywoodské hvězdy míří k vám. Ahoj, setkání po letech. A to jen proto, aby vám zpříjemnili druhý svátek vánoční. Vy jste tak dobrý. Není divu, že zima nás baví na Nově. Helejte, říkám vám, že máte talent. Hlasujte v anketě ANO 2005 a zvolte nejoblíbenější ženu, muže a pořad televize Nova. Můžete vyhrát automobil v hodnotě 500 000 korun, budete-li hlasovat prostřednictvím kuponů v časopise ANO nebo zasílat SMSky až do 9. ledna na číslo 900 0609. Příjmení nebo názvy pořadů pište bez háčků a čárek a v pořadí, ve kterém hlasujete. Více informací najdete v časopise ANO, který si můžete objednat na telefonu 24 24 24 524. Zima mě baví. Zima mě baví. Zima mě dost baví. Nad městem se vznášel strach. Děsivý hodinář ovládnul čas. Lidé však věděli, kam se obrátit o pomoc. Čas se zastavil. Po třetí minutě volají všichni zdarma tak často a dlouho, jak chtějí. Přidejte se k ním i vy. Eurotel. Více ze života. Hezké chvíle při sledování vašeho oblíbeného filmu.
vám přeje Mastercard.